Jujutsu Kaisen, anime, které ti ukáže, že svět může být temný, ale přesto v něm můžeš najít světlo. Na první pohled je to klasický shonen. Studenti, boj, démoni. Ale čím víc se díváš, tím víc chápeš, že tohle není jen o soubojích. Je to o lidskosti, o bolesti, o tom, co jsme ochotní obětovat, když chceme chránit ostatní. Tady nejsou hrdinové dokonalí, dělají chyby, trpí a přesto pokračují dál. A právě to z Jujutsu Kaisen dělá jedno z nejlepších anime posledních let. Shrnutí. Yujiho Itadoriho. Obyčejný kluk s neobyčejnou sílou. Běhá rychleji než profesionálové. Hází koulí přes celé hřiště a má srdce větší než kdokoliv. Ale o sílu mu nejde. Chce jen klid, své přátelé z okultního klubu a čas se svým nemocným dědou. Když jeho děda umírá, řekne mu poslední slova. Pomáhej lidem, dokud můžeš, až zemřeš, tak ať u tebe někdo je. Tahle věta se Itadoriho navždy dotkne. Jenže brzy se všechno změní. Členové okultního klubu objeví zapečetěný prokletý předmět. Je to pest pokrytý černou energií. Nevědí, že právě ten pest patřil Sakunovi, nejmocnější kletbě všech dob. A když ho rozbaví, přitáhnou tím k sobě monstra, která se rodí z nenávisti, bolesti a smrti. V zoufalé snaze zachránit své přátelé, Itadori spolkne ten pest, aby získal sílu, kterou nemá. A tím probudí samotnou Sakunovu duši. Ten moment mění všechno. V jednom těle teď existují dva kluci. Jeden s dobrým srdcem a druhý, který je démon, který kdysi zabíjel celé rody. Krátce poté přichází Satoru Gojo, učitel z tokijské školy Jujutsu. Muž, který se směje i smrti. Jeho síla je absolutní. Stačí pohled. A celý boj končí. Místo toho, aby Itadoriho zabil, mu nabídne šanci žít jako nádoba pro Sakunovy prsty. Až sní všechny, bude popraven. Ale do té doby může zachraňovat lidi. Itadori to přijme, ne protože chce žít, ale protože nechce, aby kdokoliv jiný musel umírat kvůli němu. Na škole poznává Megumiho, vážného a klidného kouzelníka, který dokáže vyvolat stíny. Anoberu, hrdou dívku, která bojuje s kladivem a hřebíky. 3 studenti, každý je jiný, ale všichni mají stejný cíl, chránit svět před kletbami. Jejich první mise je tvrdá. Učí se, že prokletá energie není jen síla, ale emocí, kterou musíš ovládnout: hněv, bolest, strach. Když to nezvládneš, pohltí tě. Jedna z prvních misí skončí tragicky. Itadori čelí příliš silné kletbě a umírá. Jenže Sakuna využije šanci, oživí ho a vezme mu kus duše. Od té chvíle se Itadoriho existence stává bojištěm mezi člověkem a démonem. Postupně se objevují další kouzelníci. Panda, která má duši zvířete i člověka. Toge, jehož slova mají moc ničit. Amaki, bojovnice bez prokleté energie, ale s neuvěřitelnou sílou vůle. Každý z nich má svůj příběh. Každý z nich dokazuje, že síla nepochází jen z magie, ale z odhodlání. Ale s nimi přichází i temnota. Kletby sílí a mezi nimi se objeví ten, který změní všechno. Mahito. Kletbás se dokáže dotknout lidské duše, přetvazovat ji, jako by to byla hlína. Je to monstrum z tváří dítěte, které se směje zatímco zabíjí. A právě on ukáže Itadorimu, že svět není fér. Mahito manipuluje s osamělým chlapcem jménem Junpei, který věří, že konečně našel přítele. Itadori se snaží Junpeiovi pomoct, najít pro něj lepší cestu. Ale Mahito ho přemění na Zerudu. Itadori to vidí. Vidí, jak umírá někdo, koho chtěl zachránit. Ten okamžik ho zlomí. Bije Mahita, dokud mu krev nestýká po rukách, ale nestačí to. Gojo mu řekne, že hněv nestačí. Že opravdová síla kouzelníka je v klidu. V tom, že dokáže zabíjet i chránit bez nenávisti. Itadori od té chvíle ví, že boj není jen proti kletbám, ale proti němu samému. V druhé polovině série sledujeme soutěžní výcvikový turnaj mezi školami z Tokia a Kyoto. Zní to jako klid pobouzí. Ale i tady číhá smrt. Do soutěže se vloudí kletby a studenti se musí spojit, aby přežili. Právě tady vidíme, jak obrovská síla se v Itadorim dřímá a jak se z obyčejného kluka stává opravdový kouzelník. V pozadí mezi tím vzniká spiknutí Geta, bývalého kouzelníka, který zradil lidskost. Spolupráce s kletbami, jako je Ryogo, Hanami a Mahito. Chtějí zničit svět lidí a vytvořit zvýší kledeb. Jejich plán? Zapečetit Gojoa a odstranit všechny, kdo by je mohl zastavit. V finále první série přichází, když Itadori a Nobara čelí 2 bratrům, Eso a Kachizu. Bojí v kanále, v temnotě, kde se mísí krev,
bolest a odhodlání. Boj je silový, emotivní a přitom krásně animovaný. Když oba bratři umírají, i Tedovi cítí vinu. Není to radost z vítězství, je to uvědomění, že hranice mezi člověkem a kletbou se začíná mazat. Konec skončí otevřeně. Megumi, Itadovi a Nobela dostají zprávu od Gojoua, který je volá na další mise. Tohle video mi zabralo dost času, hodně práce a budu moc rád, když to oceníte lajkem, odběrem nebo komentářem. Ještě bych se chtěl omluvit za to, že videa jsou tak krátký. Jenom prostě se to snažím nějak udělat, aby to nebylo zas moc dlouhý, ale ani tak moc krátký, ale většinou to je spíš kratší, takže se budu snažit to udělat delší. Ale i tak doufám, že se ti video líbilo a uvidíme se u dalšího shrnutí. Zatím, čau.